Vítejte na Ostří <laughs> s Romanem Monderkou, statutární místopředsedou ČSSD, dlouholetým primátorem města Brna a bojovníkem, jak jsem říkal v té upoutávce. Dobrý večer. Pěkný večer a děkuji za pozvání. Rádo se stalo. A tohle je na Ostří nože, když jsem takový uvolněný, ne, nemám žádnou přípravu. Ani Ta, sako. Ani sako, ani sako, protože je za černý mohl pozadí. Si, mohl bych, si, teda taky sundat. Ne, bude to lepší. Budeme uvolněni oba. Ne, bude to lepší, protože máme černý pozadí a bílá košile tak si někam to sako. Tak. A teď první téma, který mě zajímá. Já sleduju volební kampaň ČSSD, těch ostatních stran, a považuji ji za přelomovou. Když to řeknu takhle, oba dva, Romane, si pamatujeme Kampaně Jiřího Paroubka, ty stovky mm -hmm. tisíce billboardů, koupili jste si inzeráty v tisku a takhle se mluvilo s voliči. Někdy se říkali věci, které byly na hraně, ale podle mě se úplně nelhalo. Mm -hmm. Nevyužívala se lež, abych očernil protivníka. Aspoň si to úplně nepamatuju. Možná mám krátkou paměť. A teď mi přijde, že lež je součástí volební kampaně naprosto standardně. Očerňování protivníka s věcmi, které se těžko vyvrací. Jo. Vy jste taky pod tím tlakem. Největší tlak asi zažívají piráti uh, s těmi znárodněním bytu a tak. Ale upřímně, když se podívám na tu kampaň, že Jana Maláčová od vás nechodí do práce a dělá si tam jenom PR, že může za schodky státního rozpočtu a nebýt, nebýt Aleny Schillerový, která to všechno jako potom spravila, bylo by to ještě horší. Je to normální? Čelí se tomu jako jak tomu chceš jako čelit? Ty není to normální, máš pravdu. Tam je ještě jeden problém, že ono se i ty nějaké morální zásady nebo zásady těch politických stran posunuly. Já si pamatuju před zhruba 16 už lety, když jsem poprvé kandidoval no. na magistrát v Brně, tak kdybych měl nějaký průšvih, který se dneska řeší, no, tak bych primátorem v životě v Brně nebyl. To znamená, ono se to posouvá, je to internet, sociální sítě, yes, Facebook a podobně. A je to průšvih. Podle mého názoru je to průšvih, protože v té společnosti je strašně moc lobby, rozděluje jí to a dává to takový ten pach k té politice. A potom politici no, jsou samozřejmě od lidí ale, méně ale, populární. Ale v zákoně je řečeno, že by ta volební kampaň se měla vést poctivě. Já si po celém poctivě uh, představuju to, že se nemá lhát, jo? že se nemají říkat lži, protože lidé jim můžou věřit, jak si to mají ověřovat. A vy to děláte ale taky. Matěj Stropnický mi tady včera říkal, uh, říkal to Marianu Jurečkovi, že chtějí privatizovat zdravotnictví. Marianu Jurečka na něj koukala. Říkal, to není pravda, a on říkal, no. Ale mohli byste. No, to je zkratka. Protože jestli dneska e, říká, ano, nebo le, lepěřečno spolu, což jsou lidovci, no. dohromady s ODS, a Stopkou, jestli říkají, že klidně zprivatizují Českou poštu, klidně zprivatizují e, České dráhy, tak svého času, já jsem zachraňoval nemocnici Pujulinkový v Brně Úrazovou, kde ji ODS chtěla právě zprivatizovat, takže ono je to jako, tak půl tam na půl. Je, Jako dřív se to mohlo stát, takže teď by to taky jako mohlo. Kor, když chcou Kdyby... privatizovat jiné, jiné instituce, to, to... které se jmenoval. A kdybych byl spravedlivý, jo, tak tohle je fakt volná debata. Tak potom, témata jsou potom na vás. Jo. Můžete nadhodit, jaký téma jako chcete. Když to vemu z pohledu Andreje Babiše, Teď je to pro něj naprosto zlatá situace. On může vypouštět, mm. co chce, uh, má mm. tvrdé jádro voličů, 30% lidí, kteří to poslouchají a taky to jako dělá. Vedle toho na něj praskly průšvihy. No, a ovšem zajmá, jako poslední no třeba. No, teď mě zajímá váš názor, jo. Protože já tomu úplně nerozumím. Já nerozumím, proč tu složitou strukturu firem použil. Jako právník ji nepovažuji za neúplně složitou. A jako Akorát... podnikatel bys to mohl rozumět, ne přece. No jasně, no tak to jsou staré daňový... daňová optimalizace. Daňová ne? Ne? optimalizace no. starý daňový schémata, které prostě takhle se jako vydělají. Akorát on tvrdí, že to jako nepoužil pro optimalizaci daní, že to jako použil jako svoji osobní libůstku, že peníze na to vydělaný měl a tak. Ale důvěryhodně to. Hod... On přece převáděl už daněné peníze do zahraničí do nějaké firmy XY, kde si kde ani nedohlédneme a pak následně kupoval nemovitosti přes tuhle firmu e, ve Francii. Ale tam je jiný daňový zákon než v České republice. To znamená, tam když e, nakupuješ nemovitost z půjčených peněz, platíš jiné daně, než když je kupuješ Ale napřímo. On, on, on neřekl, on neřekl že, že ty peníze... Poslal zdaněný. To on neřekl. On řekl, že, že na to teoreticky prostředky měl vydělaný, ale že je poslal ty svoje osobní prostředky ze svého soukromého by ještě, Takhle to neřekl. Jestli, jestli by byla pravda, co říkáš, tak to by byla ještě horší varianta. To by byla daňová optimalizace, ještě trestný čin. No takhle to nějak vypadá? No, no to by se mohlo stát. Ale o toho máme policii České republiky. Věř mi, jestli já někomu věřím v této republice, tak to jsou policajti. No, jako protože Kdy řídí ne? hamáček. Ne, protože... Tak přiznáme to. Týkáme si e, mnoho ne. let, tak to přiznáme. E, ne, protože to řídí hamáček, ale protože s ním mám dlouholeté zkušenosti. Můj otec jako 68. se vrátil po 89. až ho rehabilitovali k policii. Byl policejní rada v Brně na Jižní Moravě. Takže těch policistů znám opravdu hodně. A převážná většina, absolutní většina z nich jsou féroví chlapi, kteří vykonávají svoji práci i nad rámec povinností. Mám na mysli časově, kde finanční ohodnocení není tak skvělé, jak si někdo myslí. A myslím si, že to je složka, na kterou můžeme být dneska v 21. století hrdí. To asi jo. Já si, taky policisté a vojáci mají jako vysokou prestiž mezi lidmi. Jo, je, je pravda, pamatujeme si před 25 lety, kdy policisté jako moc vysokou prestiž společenskou neměli. Upřímně, prestiž policistů a politiků je někde úplně jinde. Když by nějaký policista, který mu, teda politik, který mu důvěřuje, 13% lidí říkal, že uh, policisti jsou špatní, že jim nelze věřit a že jsou skorumpovaní A policistům důvěřuje 80% lidí, tak by si asi jako nepomohl. Já neznám žádného politika, který by říkal. Ale který by říkal, že policajtům uh, nevěří. To ne, protože to ale se ono, nenosí. když se z policisty stane ale... pak politik, tak je to složitější. Myslíš Roberta Šlachtu? No a myslím kohokoliv. Měli jsme jich víc v té republice a ono, potom ta popularita jde někam jinam. To znamená, policistům věříme, protože vykonávají svoji práci a dělají dobře. Jasný. Sociální demokracie má obrovské zkušenosti s řízením státu. Ty jsi byl hmm. dlouholetým primátorem druhého největšího města v České republice. O fungování takhle velkého kolosu, jako je město Brno, e, víš dost. Ve svých řadách máte desítky možná už bývalých ministrů a tak dále. Takže jako hmm. na zprávu státu jste dobří. Hmm. Zkušenosti tam máte. Proč vám to nejde? To není o tom, proč vám to nejde. Je to vždycky o nějaké koalici a je to o tom, jakým způsobem se nastaví pravidla při jednání s partnery. Protože to je základní předpoklad. Ty můžeš na ministerstvu udělat cokoliv, pokud nefunguje vláda, komunikace na úrovni té vlády, tak je to vždycky divočina. A v žádném případě bych neřekl, že co se týče našich ministrů, že by nám to na těch ministerstech nešlo. Tam nám to jde. No, no já nevím, jeho? jo, já. Je, je, no dobře. No, no co tak, máš na mysli konkrétně? No, no, tak, no. Hele. Ministerstvo kultury funguje bezvadně. Výborně že jo, akorát byly roka půl zavření divadla. Dobře. <laughs> Ministerstvo práce a sociální Počkej. věcí funguje bezvadně. To ano, akorát je tam 800 miliard korun rozpočet a celkový dluh státního, stá, celkový státní dluh, nebo respektive deficit státně rozpočtuje je zhruba 400 milionů ročně. No tak dobře. Tak, tak, já si to začnu psát za chvilku, ty, dotaz, ty tvoje dotazy. Ministerstvo kultury říká, že funguje... funguje bezvadně, akorát uh, se tam nakupovali respirátory za 700 korun. Když chci být uh, populista. Ale... Tak to, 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 to jsou zase takové řečičky, jedna paní povídala. Zpráva NK říká, že největší průšvih, který byl s respirátorom, byl na ministerstvu zdravotnictví a byly podány trestní oznámení a ty mě znáš, padni komu padni. Zatím policie ty trestně všechny odložila. Co se týče ministerstva kultury, na roka půl byly zavřená kultura, co taky si možná všiml, že to byl důvod, proč jsem ale... dával návrh na změnu rozpočtu. Ale já říkám, že, že, že to peníze do, do živého mít. umění. Ne, jo, ne, ale ne. to je jako. Já jsem dával ale fakta, jo. Já jsem no. dával jako fakta. Já neříkám, že to zavinil Lubomír za orálek. Já jenom říkám, že kultura za tohle volební období dostala objektivně největší ránu za dobu, dobu svý historie, tedy v novodobí historie České republiky. No, no, tak to... Objektivně to moc úspěšný není. No, já si myslím, že je, protože to mohlo být daleko horší. Kdybychom no, tak... se o to nepoprali, tak to mohlo být horší. To je první moment. Druhý moment. Možná si všiml, já jsem opravdu dával navýšení 400 milionů do živého umění v České republice, protože jsem. Věděl, že je to obrovský problém. No. Ta kultura, to je. není chleba, který, ani kafe, který si dáváš ráno na snídani, ale bez ní ta společnost se dostane úplně na hranu propasti. Jsem o tom bytostně přesvědčený. Ona nám totiž dokáže udělat jednu věc, co neumí. Ani novináři, ani majitelé televiz, no. neumí to ani ty lidi na tom Facebooku a na sociálních sítích všeobecně. Ona nám totiž dává zrcadlo. Ona nám hodá před ten obličej a říká nám, co jsme udělali historicky, co, co děláme teď a možná, co bychom měli dělat do budoucna. A, a říká nám to takovým způsobem, že dokonce jim na závěr zatleskáme, i když je to proti nám. To, to je jasný. Tohle, tohle je obecně platná pravda. Taky neznám nikoho moc, kdo by uh, proti kult. Tůze, živému umění, divadelníkům, hudebníkům, jako vystupoval. Fakta jsou všem taková, že ta podpora moc dobrá jako není. Jo. Takže řeči se vedou a, a, a činy, se, činy se konají. To prostě oba dva víme. Jo. Podívej se na, te, na to, co jsme se snažili na Ministerstvu kultury udělat ve smyslu no. eh, peněz v rámci COVIDu. Znovu říkám, no. rozbourali jsme kvůli tomu rozpočet. Já jsem dokonce vyhrožoval paní ministrní, že prostě pro ten rozpočet hlasovat nebudu, pokud tam ty peníze nebudou. A tady si zase svých kolegů ve sněmovně, a teď napříč politickým spektrem, nemyslím sociální, ale všech, z každé strany se našel někdo, kdo ten můj návrh podpořil a to si velice vážím. Uh, mrzí, mrzí tě, že jste zůstali v vládě s Andrejem Babišem? I třeba ve světle té nové kauzy. Tady já jsem to jako naznačil. Já mu, já mu prostě jako nevěřím, co se týká těch offshoreových firm. Já si fakt jako myslím, že tam bylo něco blbě. Jo? Že tam opravdu bylo něco blbě. Buď šlo o daňový únik, nebo šlo o nějaký špinavý peníze, jejichž původ bylo potřeba zakrýt. Uh, nevěřím tomu. Zdá se mi to strašlivě podezřelý. A upřímně, když mi premiér jako říká, že si vzpomněl, že ty zámky asi jsou v těch svěřenských fondech. Je, no tak jo, dobře, to tak dobře. Když, když vlastníš jako zámek ve Francii, no tak uh, asi pravděpodobně víš, komu patří, že jo. To bych jako řekl, že uh, a i Bill Gates by si asi pamatoval, jestli má, nebo nemá zámek ve Francii, jo. To jsou takový. Tak, Bilko, já věřím tobě, takže uh, jestli je pravda, co říkáš, tak, uh, pardon, Babišovi, taky nevěřím. Ne, já mu nevěřím dlouhodobě. Ty víš dobře, já jsem nechtěl do vlády, Sané. No, to te... právě no. Pro mě to bylo zklamání, ale já jsem za bytostní demokrat a když ta strana rozhodne, ty lidé si to odhlasují, tak se tomu podřídím. A musím říct, že to byly vlastně tři roky a něco neustálých střetů, ať na úrovni koalice, na úrovni sněmovny. A nebylo to v opravdu jednoduché soužití. Já, já vím, hele, pragmaticky to bylo asi v pořádku. To asi chápu, že uh, ten podíl na té moci uh, je lákavý. Chápu, že s počtem poslanců sociální demokracie zůstat v opozici a, a rvát se tam o tu opoziční roli z SPD a podobně nebylo asi úplně takticky správné. Uh, to asi jakoby chápu, ale, ne, ale ta tradiční ale role já... sociální demokracie, opravdu, který se starají o ty lidi práce, který si dávají zásluhy uh, a snaží se vybojovat něco, ať už jsou to příspěvky na péči nebo zvýšené důchody, starostnost, zdravotní pojištění. Tyhle ty tradičně sociálně demokratické tématy, ty vám Andrej Babiš prostě jako vzal. A vám se to hmm. nedaří, jako nedaří se vám to vysvětlit, že kdyby vás nebylo, tak by to bylo horší. Nedaří se vám to? Takhle, tam jsou dva momenty. První, když jsem spokojený, že se nám podařilo tu vládu nastavit na, na ten levý směr a dokázali jsme prosadit furu levicových věcí, ať je to platba, řeknu, nemocenské na začátku, počínají zvýšováním důchodu a podobně. A druhá věc, která se nám nedaří, a to je ten marketing, to, kdy vysvětlujeme těm lidem, ale to jsme prosadili my, my kdybychom tam nebyli, tak to nebylo. To máš pravdu, ale ono proti tak velkým penězům, jaké má Andrej Babiš, se bojuje strašně těžko. První moment, druhý myslím, moment. že to je penězma? Je to hodně penězma. Neříkám, že jenom, ale je to hodně penězma. A druhá věc, já si myslím, že tahle republika si nezaslouží vládu SPD komunistů za NM. Tak, takhle ale, to nějak jako směřuje. Ale takhle to směřovalo i minule a díky tomu, že my jsme šli do té vlády, tak tomu jsme zabránili. No. Ne, ne, tak já můžu být považován tadyhle za uh, advokáta nebo jakýho agenta ČSSD, když moje nevraživost vůči Janu Hamáčkovi, jeho, jeho nevraživost vůči mě uh, celkem ne, známá. Ne, není tady, tak nechme ne. Honzu Hamáčka ne, tak, být ale, to... Protože mě to jako trochu rozčiluje, se přiznám, proto i tady představitelé ČSSD jsou poměrně často, včetně tebe, aby se to vysvětlilo. No. Co chceš vysvětlit? Já ti to rád vysvětlím. A ta vaše účastí v vládě. Za prvé, nechtěli jsme vládu SPD a komunistů s hnutím Manov ve vládě a to byl jediný důvod. A nebo byla ještě druhá možnost, předčasné volby. A ty víš dobře, že ani z jedna z těchto no. možností není Věcí dobrá pro tuhle neřišlo. republiku. Ani by to nevyřešilo. Přesně tak. Dobře. A teď takový kontroverzní téma. Jan Hamáček zcela otevřeně dává najevo blízkost prezidentu Zemanovi. Hmm. Já jsem za prezidentem Zemanem jezdil dva roky každý týden dělat hmm. rozhovor. Už jsem ho opravdu dva roky neviděl. Hmm. Když byl prezident Zeman naposledy v Brně, což bylo před několika měsíci, to je pravda? tak jedinou fotku, s kterou jsem viděl, byla s tebou. Mm -hmm. Takže neříkejte mi, že nejste blízko prezidentu Zemanovi. Mně se zdá, že ta sázka na něj a na jeho příznivce úplně jako nevycházelo. Že to doporučení a vaše blízkost jemu na ty jeho příznivce moc nefunguje, to je bod číslo jedna. A bod číslo dva. Od včerejšího večera úplně dramaticky stoupe počet spekulací o sta zdravotním stavu prezidenta republiky. Jo. Včera večer mi začal drnčet telefon nebo mm -hmm. SMS-ky kolegů, novinářů, tak jestli něco nevím, jestli bych se nemohl něco zeptat, že mají zaručený zprávy, že pan prezident to opravdu špatně. Dokonce uh, několik zpráv, mám zaručené zprávy, že pan prezident zemřel, že ochranka se jela pro uniformy a takovýhle jako věci. Dneska víme, že to tak nebylo, nicméně prezident Klaus a teď. Prezident Klaus je mediálně zkušený, ten jen tak něco neplácne. Mm -hmm. Řekl, že zdravotní stav pana prezidenta není dobrý, že je to problém s játry, který souvisí asi s dlouhodobým životním stavem pana prezidenta. Já se za sebe říkám, já jsem ho nikdy neviděl opilého a to jsem tam jezdil dva roky. Jo, neviděl jsem opilého. To, že si rád jako dá víno, to víme, ale opilého jsem fakt jako neviděl. Co se dělo před deseti lety, to netuším, to jsem ho neznal, nebo jsem se s ním nevídal. Je pravda, že strašně kouří. to je, to je pravda. Tak to byly moje poznámky a otázka k, te, k debatě. Máme znát stav pan prezidenta? Tak za prvé, Pan prezident byl opravdu v Brně, my jsme si dali skleničku vína, vykouřili, vykouřili nějaké cigarety. Musím říct, že mě připadal hodně unavený. on si stěžoval na únavu. A stěžoval si na to, že mu nějak moc nechutná jíst a podobně. Já jsem byl strašně rád, že jsme se potkali, protože jedna věc, kterou asi nevíš, díky panu prezidentovi Zemanovi, je onderka v sociální demokracii. Protože jo. on mi kdysi říkal, pokud chceš něco změnit této společnosti a něco se ti nelíbí, jak říkáš tak hold budeš muset do té strany vstoupit. A já jsem do ní vstoupil. On i můj otec byli 68. -tníci. Tam je nějaké to pojítko. Každopádně já ho vnímám jako svého přítele, my si týkáme a víš preference, jestli Miloš Zeman se někomu líbí, nelíbí. Mirku, mi se známe hodně dlouho a ty víš, že já přátelé neměním. Prostě to jsou lidi, kteří znám dlouho a nemusím vždycky souhlasit s jejich názorem. A když se mi něco nelíbí, tak jim to řeknu a řeknu jim to mezi čtyřma, mezi čtyřma očima. Z tohoto pohledu já Miloše Zemana respektuji. Byl jsem velice rád, že jsme se mohli potkat. Zdravotní stav prezidenta bychom měli znát ve smyslu toho, že od toho je tady mluvčí prezidenta, aby nás průběžně informoval, pokud je něco dobře nebo něco špatně. Ty vystrčilové hrádky, který jsem teď viděl v televizi, jakože by měli na vyšetření, nebo by tam měli doktoři, a senát by měl dostat nějakou zprávu zdravotní. No, to si připadá, že je senaru, nechutný. Je no, nechutný, no. a nelíbí to, se mně to. Ne, to, to byl no. přímý útok na prezidenta to se nedělá prostě. No, to, to souhlasím, Ale, no, Protože tam je docela zřetelný, že, že pravomoci, které nevyžadují kontrasignaci, včetně pověření sestavení no. vlády po volbách, by přežili na předsedu Senátu. Ano, přesně, a, no. a, a to mi přišlo tak prvoplánovitý. No. že to ta je pravda, to se mi taky no. no? A jinak já mu, přeju, já mu přeju opravdu zdraví, doufám, doufám, že to nebude tak vážné, jak se teďka pořád někde spekuluje, ale víme, jak to je. No, tak spekulací budou vždycky vždycky plné já vím, noviny ale, i internet. No. Já vím, ale mo moje zkušenost je taková. Víš, všichni novináři, kteří, ať už jsou to političtí, bulvární a tak dále, tak mají svá ty kadla, za ty léta si vybudovali nějaké zdroje informační mm. v nemocnicích, na policii, mm. mezi politiky mm -hmm. a tak, sám s tím má zkušenosti jako dlouholetý politik, no. prostě takhle to funguje. A když jako unblock ty spekulace začnou ve velkém, tak na tom většinou něco je. Jo. To je moje zkušenost. Jo. Jestli to není spekulace, která je záměrná, ten máš pravdu, že to může být, ale znovu říkám, my dva to nevyřešíme a už vůbec ne tady. Takže pojďme panu prezidentovi společně popřát zdraví a, a, a pojďme dál, protože je to, to, jako je to pouze o tom, abychom se dívali, co se vlastně bude dít. A hlavně já se dívám, když jsou takovéhle zprávy na to, jak se chovají ostatní, protože si udělám obrázek o nich. Jak nyní třeba o předsedovi Senátu. Co ti nejvíc vadí teď? Tobě jako Romanu Anderkovi, za ty mnoho let uh, uh, kariéry možná máme v hlavě, že na ty špatné věci v minulosti zapomínáme. Já teď, uh, když se řek, když vidím tady Lubomíra volného třeba, mm politice, tak si říkám, no to snad není možné, ale pak si vzpomenu a říkám, no dí, on tam byl Miroslav Sládek v parlamentu Jasně. a ono to moc lepší jako nebylo, jo. No, no, vypadá to, že spíš jako na ty negativní věci Je. máme tendenci zapomenout a vypadá to, jako kdyby před 10-15 lety to byla taková selanka a všechno bylo v pohodě a teď to byla katastrofa, protože tady máme volného a babiše a tak dále, ale přesto, co ti vadí jako nejvíc? S tou tvojí zkušeností. Víš, Berto, tak, že já v sociální demokracii jsem byl u toho, kdy sociální demokracie v Brně byla v opozici a se mnou získala 31%. A já jsem byl dvě volební období primátorem. Pamatuju si Jiřího Paroubka, Grose, Špidlu, všechny. Pamatuju si, když jsme byli u vlády a chodili nám na mítingy stovky lidí. A pamatuju si období, kdy jsme byli trnem v oku všech těch, kteří po nás házeli třeba vajíčka. A i dneska, kdy ta popularita není taková, jako bychom si představovali. Já jsem bojovník celoživotní, já jsem vyšel z odboru, to znamená, já, já jsem byl vždycky sociální demokrat a budu jim e, na smrti. E, já se nebojím říkat názory a umím přijímat rány stejně jako ty, jako boxer. Ale umím je rozdávat. Hmm. Ale co mi vadí, tak když někdo řekne lež, na to si člověk už v dnešní době zvyká jo, díky sociálním sítím, ale štve mě to. Ale nejvíc, co mě štve, tak jsou lidi, kteří neumí ti říct názor do obličeje. Tváří se jako tví kamarádi, nebo jako že třeba i souzníte a za rohem ti začnou střílet do Nemám rád krysy a lháře. Ale můžu, jako tohle je na ostří nože, jo, a vzhledem no. k tomu, se známe dlouho no. a jako tykáme si, tak je to těžké na tebe být nepříjemný. Tak já řeknu svůj pocitová věc. Co mi na tom vadí teď jako nejvíc? No. Ta lež, že se přestalo rozlišovat pravda, lež, dobro, zlo. No. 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 Já když čtu tweety Andreje Babiše, kde odkazuje na nějaký parlamentní listy, kde má, kde má objednaný článek no. a k tomu napíše, vidíte, já jsem vám to říkal, už to píšou i v novinách, že Piráti chtějí. Sebrat chalupy a půjčit imigrantům, znárodnit byty, že uh, vy můžete za schodky státního rozpočtu a že jste skorumpovaný a kradli Jasně. se a tak. tak a to a vlastně... že máme v tuny litia, a jsme vydolovali. Jo, jo, litium, nesmyslí, jo. To, A že se nerozlišuje dobro a zlo. A já si myslím, že jako politice by mělo být dobro a zlo, že když nás někdo reprezentuje, možná jsem idealista, když nás někdo reprezentuje, tak by principiál neměl hlát. Já neříkám, že jsou všichni bezvadní. V politice působí tisíce lidí na komunální úrovni, krajské, a to jsou tisíce lidí. Všichni nemůžou být poctiví, všichni nemůžou být skvělí, a nemůže to být takováhle podvod. Ne? Ale reprezentuje ta sněmovna, třeba těch 200 lidí reprezentuje přece průže s tou republikou. Jaká je společnost? Jaký jsou lidé ve společnosti, tak jsou jejich představitelé v té poslanecké sněmovně. Tak to je, ať z názory doleva doprava, nebo z názory že jsou vychytralí, nechci říct tvrdší výrazy. A nebo že to jsou prostě zmeci. A pouze, a tady Ale pouze. Já odstím, tady ale. Já, uh, já jo. A ber počkej, to, počkej, počkej. to ještě tak, že oni se ti odbarvují postupně v té sněmovně. Počkej, ale jsou nějaký pravidla, které by se neměly. Já ti dám dva příklady. Uh, lhát, podvádět by se v politice fakt nemělo. To fakt to nemůžu Dokonce i zákon vám říká, že máte Jasně. Rest, uh, volební kampaň poctivě, že by se nemělo jo. lhát. A dám dva příklady. Francouzský prezident Nikola Sarkozy. Byl odsouzen k trestu odnětí svobody. Uh -huh. Nějakou formou podle francouzského předpisu má mít má domácí vězení, uh -huh. má nějaký omezení na pohyb náramek uh -huh. a takovéhle věci. Za to, že dva volební mítingy skoval uh, před úřadem pro dohled nad financování uh -huh. politických stran, že mu to zaplatila nějaká reklamní agentura nebo někdo, která dostala uh, za to peníze. Dneska zasahovala ve Vídni poli rakouská policie v sídle kancléře Kurce, uh -huh. uh, v sídle jeho politické strany. Jenom proto, že mají pocit, že podváděli při tiskové inzerci ve volební kampani. Mm. A to jsou ty limity, kdy vliv na lidi, že by se nemělo lhát, že by se nemělo podvádět v politice, protože ta moc těch politiků je obrovská. A na, já mám prostě pocit, že tady by takovýhle kauzy vůbec nikoho nezajímaly. Rakouská policie mm. dnes vletěla do sídla eh, rakouského kanceláře, aby zkoumali dokumenty k nějakým tiskovým inzerátům. Nepřijde ti to jak z jiného světa? přijde, ale je to, Mirku, to, co jsem říkal, je to odraz společnosti, má dát ti dál, jestli to někoho nezajímá, to znamená, ho netrápí, když je někdo nepoctivý. A tím pádem je ochoten volit toho, kdo je nepoctivý. A, a, jsme u toho, to prostě je to odraz té společnosti, ta sněmovná. Ať si to myslíme oba dva tak, či onak. Jako uvědom... já ještě tvrdší, jo. Já si jako myslím, no. že když premiér jako otevřeně o offshoreových společnosti, by ta policie ho měla sebrat, jo. Já si jako opravdu no. myslím, uh, jako no. a, a vyslechnout to minimálně, protože má obrovský vliv na, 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 na Českou republiku. Já si opravdu jako myslím, že ten střed zájmu by se měl uh, prošetřit velmi důkladně a jít potom jakoby uh, Ale tvrdě. Tady, tady já s tebou stoprocentně souhlasím, ale uvědom si, že já když jsem nastupoval jako primátor, tak jsem si napřed okamžitě pozastavil svůj živnostenský list a následně jsem ho ukončil svoji živnost, protože představa, že primátor bude podnikat, v jakékoliv, aniž bych, aniž bych dával zakázky, nebo něco takového, když máš tak obrovský vliv v tom daném městě, s rozpočtem v té době někde kolem 11 miliard korun, tak jsem okamžitě jakoukoliv svoji podnikatelskou činnost ukončil. Dneska se podívej, víš, jak že... ta společnost je úplně v pohodě, když politici mají firmy a když podnikají. No, dobře. A dokonce ještě říkají, jak je to dotace. Správně. Mě by nevadilo, kdyby no. podnikali, ale no. když dostávají dotace anebo a nebo lžou, tak mi to jakoby vadí. Jo. Jo. To, to, je jako princip. Vy přeci víš, že Jiří Paroubek de facto v politice skončil kvůli Davidu Rátovi. Jo. On ano. to sice nikdy nepřizná, ale prostě David Rád byl jeho korunní princ. A ta spojnice tam byla. Ta spojnice tam byla a v těch lidech to prostě zůstalo. A, a Jiří Paroubek se může snažit, jak chce, a už se prostě zpátky na vrchol Hmm. Že? Bohužel. Tady je. Tady je bohužel. bohužel. Protože víš, sociální demokracie to není společenství jednoho muže, Andrej Babiš, ano, Okamura, SPD. Sociální demokracie vždycky byla společenství lidí, kteří šli od toho úplného leva na hranici s komunistama až na střed. Byli to lidé, kteří se dokázali pohádat. Byli to. Když to zjednoduším, velcí řečníci na jedné straně a na druhé straně chytrá inteligence, ale vždycky jsme se zastávali těch nejpotřebnějších a těch, těch opravdu, co mají nejhloběji do kapsy. A e, tu sociální demokracii vždycky tahle diskuze a tady ten střed posiloval a vždycky šla dopředu. Vzpomeň si od roku 1989. Teď sociální demokracie se vždycky uvnitř pořád, pořád hádá, bojujeme o to, e, kam máme směřovat, jaký má být program. Teď se nebavím o personálích. Jo. Ale z tohoto pohledu e, nás to vždycky posilovalo a dostávalo o nás to v okus dopředu. Takže já říkám, bohužel, protože v sociální demokracii my potřebujeme lidi, kteří se nebojí do, to, do toho střetu. No, no. Můžu mít ještě jednu poznámku k Miloši Zemanovi, Víc, no. já mu zazlívám. Uh, že už si mi neděláš rozhovory, ne? To asi ani ne, ono uhum. to zase takový trhák, nasledovanost nebyl. Já jsem ho rád viděl. Já musím počkej, říct, že osobně. Počkej, ty jsi byl, ty jsi byl vlastně jediný v té době, kdo si mi dělal rozhovor s prezidentem jo, to byl republiky. Určitý vzdor, uh, taky dobře, byl to určitý vzdor z mojí strany, z jejich strany, no, uh, mě a bylo to, to výjimečný. těšilo, bylo to výjimečný. Jo? Já taky jako výjimečného člověka ho hodnotím, jo. Já z osobní zkušenosti nemůžu říct v podstatě nic špatného, hmm. pokud to vnímám vlastními co jsem slyšel, co jsem viděl. Ještě? Někdy říkal v těch pořadech. Uh kontroverzní věci o čučkařích mm. a tak dále, ale jako osobně pak jsme vždycky seděli půl hodiny, on si dal tu svoji oblíbený cigaretku a povídali jsme si uh, o politice. Já nemám pocit z něj, že by byl jako zlej člověk, to ne. Já mu ale zazlívám uh, to, že spoustu věcí nechce vidět, to okolí uh, uh, svoje mm. věci, které nechce vidět. Ne, že bych o, o, nich nevěděl, to, co tam okolo něj vyvádí, že bych o, o nich nevěděl, ale že je prostě nechce vidět, že to programově uh, vypouští, stejně to dělal s Miroslavem Šlo Stejně to dělá, to je modus operandi Miloše Zemana. Tomu asi jako zazlívám. No. Může být. Milošovi Zemanovi každý zazlívá to, že je velice kontraverzní a že opravdu dokáže vypustit nějakou jedovatou synu. A si připraví. A... No. a nikdo nepochopil, nebo hodně lidí nepochopilo, že je to kvůli tomu, aby si druhý den o tom právě mohl přečíst v těch hlavních zprávách, nebo to vidět v televizi, nebo poslouchat v rádi. E, to znamená, e, jestli někdo byl chytrý, politik po tom roce 89. a opravdu měl namíchaného chytrost inteligencí s tím Machiavelim, tak mezi zhruba pět politiků v této zemi, těch nejvýznamnějších od toho roku 89, tak bych určitě měl šezema na zahře. A to máš jako pravdu, protože on velmi pečlivě čte monitory tisku, no. pe velmi pečlivě uh, zkoumá, jak novináři reagovali na některé jeho vyjádření. Hmm. On zná většinu politických komentátorem jménem, zná jejich hmm. historii, ví jejich názory a máš pravdu, že spoustu věcí jako říká jenom proto, aby je prostě no. provokoval. No. Tak a furu lidí, naštve a pak samozřejmě ti jsou z něho úplně na prášky a oni nechápou, že po něm to stýká. On je ten politik, po kterým stýká ta zloba. Což je obrovská výhoda, protože nám, kterým to jde do toho žaludku, tak z toho máme ty žaludeční vředy a jíme pak brufeny a různý cholagoly a podobně. A, na a, po, a, tak dále. A na Moravě bílé víno. Slihovice a bílé víno funguje. To je, to je perfekt. já ten čas vypršel. To, tohle asi nebylo úplně na ostří nože, vzhledem hmm. k tomu, že se známe opravdu dlouho. Já jsem se snažil otevřít kontroverzní Témata. Nechtěl jsem se bavit o tom uh, vašem programu, co chcete udělat se silnicema, co chcete hmm. udělat se školstvím a co chcete udělat s tutě nebo o ním. Já jsem s tebou chtěl mluvit jako s člověkem a zeptat se na věci, které mě zajímaly. No. Já děkuji za pozvání a mě se to, Mirku, líbilo z jednoho prostého důvodu, protože těch debat mám za sebou strašně moc a ty zůstal z normální. A já si toho strašně vážím. Dík no za to. A hodně štěstí. Děkuji moc. Ať se daří.